Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase líčení a bude to líčení zase z Pretty Liars a tentokrát teda podle Allison, kterou teda vůbec nemám ráda, nikdy jsem mu neměla ráda a měla zůstat mrtvá. Prostě ne, nevím, pořád to lže a hraje si na chudinku, nemám ráda, nesedla mi, ale jako vzhledově se mi líbí, je hezká a aj se pěkně líčí, takže jsem se dneska inspirovala jejím líčením nějakým, jsem tak dala něco dokupy z toho všeho možného. A tohle z toho prostě vylezlo takový nositelný a jemný. Tak jo, pokud chcete vidět tohle líčení, můžete koukat dál. Takže začnu teda očima a já teda dneska budu používat tady tuhle paletku malou od NYC. Má úplně nádherný barvičky, takový třpitivý. Nádhera. A já teda teďka použiju trošku tady ty tmavě hnědý. A tu nanesu teda takhle do záhybu. Nebo spíš trošku nad záhyb. Malinko vystínovala to oko. Teď se vezmu takhle tady tu hnědou tušku od Essence. A je taková úplně obyčejně hnědá. Jo. A tu nanesu teda taky takhle trošku do toho záhybu. Takhle. Vezmu si tady ten tenoučkej štěteček a zase tu hnědou z té paletky a rozmažu tu tušku. Oči se nám trošičku otevřely, já se vezmu teďka tady tu nejsvětlejší barvičku a tu dám teda takhle pod obočí. A do vnitřního koutku. Vezmu si plochý štěteček a tady tu takovou světle růžovou dám přes celý víčko. A tu hnědou tušku dám zase i na spodní víčko. Znova stejný úzký štěteček a rozmažu, prostě rozmažu. A teď dám černou tušku na waterline, na spodní waterline. A na horní víčko dám linku s takovým jako malým ocáskem. Asi nějak takhle. Tak teď řasenku a použiju Longlash maskara zase od Umi. Tak, oči máme hotový, vypadají teda nějak takhle. Jenom tak lehce vystínovaný, s takovou lehčí linkou. A jdeme teda na tváře. Použiju bronzer od Maybelline. A vezmu se na to teda takovýhle tlustší štěteček. A jen tak lehce vykonturuju. Tak tvářenku použiju tady tu růžovou, úplně krásnou.
A na to použiju teda teďka jiný štítec, než jsem byla zvyklá. Použiju teďka tady tenhle ten plochej, co jsem dřív používala na make-up. A uvidíme, co z toho vyleze. Teď je rozjasňovač, zase Elf. A na to použiju tady tenhle ten štětíček zase od Elfu. Tak, teď rty a Elf jsem většinou nosí takový ty, takový do růžova, takže trošku vklepu do rtu tady tu rtěnku od Mimimi. Jo, je hodně, hodně zářivá, ale já ho nenanesu úplně plně. No a přesto dám lesk od Rimmelu. Tady ten Royal Gloss. Který je taky suprovej. A chutná až vejkačky. Tak a naposled teda obočí. Dám ten tmavší stín. A zafixuju. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí. Je to fakt takový jemnější, ale zároveň takový šment, nevím. Nevím, jestli se to ale sem podobá. Tohle líčení se mi teda ale docela jako líbí. Takový jemný, nositelný na každý den. Takže když tak vyzkoušejte. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!